No už, už. Tak čau lidi, vítám vás z dalšího videa z Botfumbatkopary 2, tentokrát tady mám tři kámoše. John Street, Parasma a Kalman. Alright boys, let's send this to destroy here. We lost the firebase! Ale ono to všem spadne. Tak aby to se... Já to stejně mám jako, já to nemám na svou dat. A kde pak ty on je ten? Jak to že? Offline. Já si jdu brou a... Ty krejt. Já se na něj nasednu. To jde? No, zkusím to. No, nejde tak to... to. Držíš ty. Hej, sakra. Počkej, nasednu si. Ou. Já, let. Ou, mi to zničilo. Ah. Tak pokračujte dále. Tyjo, ten to pěkně schytal, dobře Kalman. Cože oni mají C-čku, jo? Už je dlouho mít nebudou. Au, dovaj, dostal někde, to pak. Ještě ten view pojď engine. Nahoru, pojď nahoru. Ži, u C-čka, úplně u tý první. Tam je, myslím. Jsi ne, počkej, ne. Úplně napravo, počkej, sleduj mě. Tady bude, tam je yeah, granát. Tak, ano. Trajím tam dýmku! Kde, kde tady? Okay, we'll let you know, hold the position right here. Nepodařil, dej ta akce. Jdeme, jdeme! Bude tam něco kalmání? Co to bylo? Nic, to jsem byl jenom já. Jdeme dolem, pojď! Jej, tak já musím ale stejnout. Tyjo, já jsem čtyřikrát umřel, ani nevím. Možná, sakra. On je jeden? Nepůjdem tak... k ním? K ním, to k ním domůže jít třeba, mě to nevím. Ne, tady prosím. To měl jít na nějaký početnější, tady se každý odpoje, když je naštvaný. No. Tak... Hej, tak se přepoj. Já to stopnu. Přepoj! Mám dát jinou? Jsem tady. To je dobře, to je dobře. Tak mapa Oasis. A... Už je online. Kalmíne. Tak načítej. Dobře, já to... Jsi se mnou a jsme proti tomu. Ani? Ty taky kecáš. Je on to... Oh. To jako co já beru ten vrtulník. Počkej, tak co pak ne, no. Jsi, že jo. Parasma! Nevadí, že jsem tě trefnul, nevadí, věď? Vadí. Ty k nám. Vy jste oba dva proti mě. Tak já se zkusím změnit. Tak já vezmu ten tank, proč ničíš? Protože je divný. Identifikátor celý ustanovlen. Bajci se v BG, prigatovit se. No. Kránové! Vaši ryběte! Já vás zničím. Jsi pochopený jak patelem mapa, jo. Taky stran. Aha, ty jsi. Tato štuka nás půjde, Patakovský, můžeš podlatat jo. Dobrej, ty atakamu? Ne, oázu. Počkej, útočníci. Kubo, buď, nazdar, kalme. Jo, takže jsi s náma. Já budu řídit. No, pozval. Jo, vidíš, že tam snad sedám, nesedám. No paráda, takhle. Ty asi nerád řídíš, viď, Kubo? Já, to žádná. Pojď na... Co? Mám... Kupujem 6x6 zlatých, teď to bude více. To je hezký. No vidíš, jak jsem hezky zestřelil. Hele, pojď já v tom... Kdo je v tom vrtulníku? Ne, zkus mě ty zupo! To byla rána, nehůl. Oni mě trefili, víš. Sakra, se ani nemůžu trefit do fakty. Co děláš?
Já tady skočím a ta raketa ho nadletí. Zabil! Jo, mám oba. Sorry, mě to tlaku jak svině, já mám 204 ping, takže... Já mám to, 9 zlatých hvězdiček k noži. No jo, tak když máš, když hraješ. Ale ne, to nic, mě to jedno. A ty už máš přes 500, jo. On hraje ty knife mapy, ne? Ne, on hrál jen 3, je říkal. 3x nebo 4x jsem to hrál. Ale ono, když to vypneš v půlce, tak ty jsi normálně v pohodě. To je, to typa máš pravdu, no. Tak když sedí to tam... Zaplatíš mu. To je pravda, ale já to hraju většinou, já jsem zatím tím lepší hrál. Vlastně málně jsem hrál only... Počkej, co to bylo? A to musel by only hrát? Nic jiného on není asi. Jo, only sniper může být pouze sniper. Jo, jsou only pistol. Jo, only pistol. Máte rádi cuziny. Koho? Cuziny. Cuziny. Au. No tak. Sorry, no to mluví sami. Zdrď vám. Fraku se nabíl z hrdia! Nuchna, jdi tu pěti! Davaj! Já ne, to... Někdy vám obsadil. Ty jo, ta 50, to je... Hej, buďte, jste inženýři, my jsme tam konečně dostali jednu. To Brenda. Tam je. A jsem taky inženýř. Já vezmu si ho pájo, buď. To bude hodně. Ježiš, to seš ty. Fakuj problémy, já pracu za paru pár dní. A zdaň. Zafem, za mě. Cikl máš přeměnit. Lidi, mám tě za tam, ty žiči, vole, ty seš čepi, fakt. Zapiju, ty tam nemáš nic. Vrátku se na něj zariad. Spádat se kvůli taky. Co vám? I tam hezky to. Vyrý, Martini, do roboty v této oblasti. Tanku, co? Ty jsi byl v tom tanku předtím? Jo. Já, ty ho zničte ten tank někdo. Jo, paráda. Já jsem asistent. Já nevím, tu nic zničit. No, jo, jo. Uký, to u Bčku někdo běží. Ale mu toho hono pak protože už se dohoď. Paráda. A letí, no počkej. Jo, jsem hodně vnitř. Obě celi potěřiny. A vstupujem k sledující bazě. Ve trojice jsou taky jenom 4 místa pro to čety, ne? Jo, 4 ne. Jo, no. Ten chlap se tam... To je klasika, tam se nemusím. Hej, tak to, ale my to taky můžeme natáčet, přesně, ne? Teď jsi vybral zase tak málo hráčů. Je... Jo, no tak jako na páju je to dost. Není to akce, víš pájo, my na videu není, no tu jako chodíš, nikoho nepotkáváš. Ježiš, jo, to byl nějaký borec, a, no ta 50, to je teda. Ty jo, on ten náš má 0-4, má minus 20, ty. Jsi zabil svýho. No. Počkej, tohle není snad hard. Není. To je dobrý. To bys neviděl. Tam máme tank zádu. To je 50. To je 50. Já pak často Battlefield 3 začnu. Já vám s ním pomůžu, no pěkně. Jsi štěpý. Můžu pěkně. Jsi vem tady pak na vám. Nůžná vyzvědět jeho, bystrý! Jsi je zabil okolo. Čekejte. Jožiš, pane, on živé. Že? No? Parád. My bysme, Kuškovo, už bysme mohli hrát třeba v pěti. Já, proč? Ne, ještě vyšel. Jo, to je pravda, no. Že, já to potřebujeme, jo, my to jsme začítit, jo. Co ten hajzlík, která... Zastupno, ten půl. Hej, ta 50 to když tak opravuje, jo. A ještě Felix by mohl hrát. Já potřebuju jít k vám. Hej, počkej, můžu? Jo to. Tak jdi k nám. Vrago se navíl, zaryat! Bystrý, bystrý! Jízač. My vynuštěné... Jo, tady po mě jde, jo. Odchodím.
Jo, to je divný, já jsem prošel bez nějakých škrábanců. Je tady třeba někde schovanej, no. Jsi šel ty náhodou? Jsem? Majičák ustanovlen. Ow. Mám. Ta svině! Sakra bolelo. Drám. Víš, že se přes to dá střílet, přes to plátno. Tým, no. Jak to mám s tím dělat? Konečně. Ty, vystřelil jsem po tobě asi 5 granátů. Jo. Pojďte ke mně někdo z vás. No to těžko. Vidíte, jo, vědom... těžko. Já bych šel. Já bych šel. Čisto před chvilkou. Pojďte na to jak. Prdám 100 let, ty vole. Kámo, nějaký velký pink, jo. No, tak mi hoď náboje. No já už je jako, to mám raket. Tady se hoděj, víš, Karlo, už vstal. No, další. Martine, a můj bratr to je takový způsob RPGčkem, on totiž zabíjí na blízko s RPGčkem. Lol. Co? Než to. Cože, já jsem tě nezabil, on mě nikdy žral. Jo, byla. Tehle, to mě spíndal Bradley. Já dohádně taky. Ne, Heavy MG. Jo, to je ten těžký kulomet, aha, už po něm. Já jsem ho sundal. Je pane tvoje bacha tam nahoře, je těžký, je Bradley, jo. Ok, we got that charge at west, stand by. Pěkně, ty ze strany na tady zastřílel. Já. A vždycky to musím schytat já, vždycky. Je to away. Aj, půjdem. Jo. Ty, hej, teď, ty čo? Nezdrhlíš. To by bylo po něm. On vždycky, když tě... Když pomoct, na Bčku jsem, hnul jsem. Učinkuje. Ale pič, Mario, co to je? To byl Bradley, je za mnou. Jsem vám to říkal, že tam je Bradley. O dobrý, dostal jsem jednoho snipera, a on je to slovek. Potřeba pět, jdu. Hej, počkej, dáme si do jedný, do toho skvadu, protože on už je mohl jít s námi. Počkej, jdem do Delty. To tam snad. Počkejte, teď není čas. A teď, a. Počkej, tak já pojedu. Hej, hoši, hráme po tom misi. Teda, tady tu oázu. Na to, bacha blevo, Pavle. Na Conquest. A jezdili bychom celou dobu v Hanoju. No to určitě v Hamru. To já bych, kdybych takhle viděl nějaký blázny, který jezdí v Hamru, tak je se střelil. Jsem jdáš prdel, ne? Já, že si to plentnul, chup. A on tam jednostal mu hamr, že jo?